den, trakeři. Dnes si ukážeme takzvaný nouzový start na krátko, který nám pomůže v nouzi, kdy nám upadne kabel na startéru. Podmínkou je, že vozidlo je zabržené v neutrálu, je zapnutý klíček, zvedneme kabinu, dáme si klíč dekl, abychom viděli na startér. Startér se nachází pod výfukovým modulem v této části. Někomu se lépe dostává na cívku ze zhora. Myslím, že lepší v případě dobrého stání je se dostat na startér ze spoda. Nasimulujeme si takzvaný start na krátko mimo vozidlo, tak aby bylo vidět, co máme spojit. Buď máme krátký kabel, postačí šroubovák, nechám na škodnosti každého. Většinou se stává úvolva, že tato pomocná sívka ohně, kabel upadne buď z jedné nebo z druhé strany. Jsme schopni tuto sívku vynechat v případě, že vozidlo je v neutrálu, je zapnutý klíček, my jdeme k vozidlu, ke startéru, buď tímto kabelem spojíme tyto dva kontakty. Je to samozřejmě, když máme kabel i šrubovákem. Jak říkám, pozor na to, aby se nepropojil plusový kontakt s kostrou. Díky a šťastnou cestu, pokud možno bez nouzového startu.